chtěli bychom vám vyprávět příběh skautingu. Bylo, nebylo, tenkrát u Bobří řeky. To jsme tehdy s bratrem Jiřím šli hledat březovou kůru. To asi ne. A co takhle komiks? Připravujeme komiksovou knihu o českém skautingu, která bude vůbec první svého druhu. 7 povídek vás provede příběhem skautingu až do současnosti. Na knize spolupracují významní kreslíři. Příběh bude moderní, bude mít nadhled a hlavně přesah. A to všechno úplně zadarmo. No, vlastně úplně zadarmo ne. Komiksy jsou super, ale trvají strašně dlouho udělat. Tady ta knížka bude mít stránek přibližně 100 a jedna z nich vyjde na 4000. Proto potřebuje vaši pomoc. Bude to něco, co tady ještě nebylo. Pomozte knize na svět.